Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u osmifinálového zápasu na mistrovství Evropy 2020, které se hraje v roce 2021, vždyť to všichni víte. My jsme měli sice svoji rozjetou tabulku a pavouk, tam nás naše první místo ve skupině poslalo na Německo, ale samozřejmě já se budu držet reality a dneska nás čeká souboj s Nizozemskem. Nizozemsko je rozhodně kvalitní tým, ale zase to nevidím tak černě, že by bylo beznadějné přes ně postoupit. Myslím si, že je to v našich silách a stejně tak věřím, že je to v našich silách i u reálných fotbalistů na Euru, protože myslím si, že tam byly varianty, které by už na 99% znamenaly konec, ale tady ještě mám naději a věřím tomu. A vy svoji naději můžete projevit ještě jedním způsobem, a to na Saska Fantasy. Tam můžete dát právě do sestavy třeba české hráče, ale samozřejmě máte na výběr úplně kohokoliv z první části osmifinálových zápasů. To kolo startuje právě prvním osmifinálovým zápasem a zase máte možnost vyhrát spoustu peněžitých cen. A případně, pokud jste to ještě neudělali, tak rozhodně se zapojte do našeho žebříčku do top. Stačí zadat prostě promokód ve svém profilu. A v rámci tohoto žebříčku soutěžíme o telefon Xiaomi Redmi 9 od ccc.cz, kterým děkuju za sponzorství této soutěže. Každopádně teď už se ale pojďme přesunout na komentátorský post a podíváme se na zápas. No, já abych předešel těm pomluvám, že jsem si snížil obtížnost, stále hrajeme na obtížnost regular, jo, jako pořád jsou pod tím dvě obtížnosti. Ne, nic jsem nezměnil, nevím, jak je možné, že se mi podařilo Anglii takhle přehrát. A měnit to nebudu, protože upřímně reálně nehrávám často, vlastně Projevo nehrál od té doby, co jsem natáčel ten poslední díl, takže to bude velmi náročné. Co se týče našeho týmu, tak tam těch změn asi nebudeme dělat nějaké velké množství, protože tady je to tady připravené, se mi to docela líbí. Až na to, že musíme samozřejmě sesadit z pozice Bořila, který je out a tam bude hrát Matějů. Jako uvažuju, že bych něco změnil, ale zase na druhou stranu. Určitě nemusíme mít dva golmany, takhle na lavičce, tak tam dáme Peška. Je pravda, že Alex Král není úplně přesvědčí, tak si dáme Sáďu na lavku. Dáme Hloška do základu místo Jankta. Pustíme se do toho, ještě vidíme sestavu soupeře. Stecklenburg, De Frey, Blind, De Ligt, Vanenhol, Dumfries, De Jong, Deron, Wijnaldum, Depay a Weghorst. To nevypadá jako úplně snadná práce, tak doufejme, že to dopadne dobře. Pojďme na zápas. Co je nevýhoda, je, že nemáme k dispozici v pro EVU všechny arény. Bohužel jsou tam myslím jenom 4 nebo 5 nějakých oficiálních z Eura. A tak se dneska evidentně nepodíváme do Puškáš arény. Protože ta v realitě bude určitě zaplněná, protože to je jediný stadion, kde skutečně mohou všichni fanoušci. A doufám, že aspoň v té virtuální realitě my je tam budeme mít taky. Kapitáni týmu už přivádějí obě dvě jedenáctky na hrací plochu. Jak Vladimír Darida, tak i na druhé straně. Teď nejsem jistý, myslím, že kapitánem je Jorginho Wijnaldum. A teď hymna našeho soupeře. Pevně doufám, že tuto hymnu neslyšíme naposledy před zápasem. Teď už se ale hráči zdraví a chystají se do zápasu. Sestava ještě jednou před námi: Vaclík, Matějů, Kalas, Čelůstka, Coufal, Souček, Holeš, Hložek, Darida, Masopust a v útoku Šik.
sestava našeho soupeře se nám tu objeví ještě jednou za pár okamžiků. Ano, už je tady v bráně Stekelenburg, obrana Fannenhold, Blind, Delik, Defray, Dumfries, De Jong, Wijnaldum, Deron, střed a Weghorst, Depay, útočné duo. Rozehrávku obstará útočník českého mužstva, trojgólový Patrik Šik na oficiálním euru. Jak je na tom statisticky, tady si teď jistý nejsem. Každopádně výkop jsme obstarali a míč drží naši. Čelůstka. Coufal. Masopust. Ale tato kombinace nakonec nevyšla. Darida to tam dobře zkoušel rozběhnout. Šik se pokusil mu přihrávku poslat, ale nevyšlo to. Teď se navíc zahnali i Holanďani mimo hrací plochu. Ale špatné vhazování přisoudilo míč právě našemu soupeři. A tak hraje Defray společně s Fannenholtem. Blind. Tady očekávám útočnou snahu velkou z obou stran, protože si myslím, že oba dva ty týmy jsou rozhodně lepší v té útočné činnosti. Depay se výborně obtočil, nebezpečná akce a Weghorst ten míč evidentně netrefil dobře, protože jinak by Vaclíka zaměstnal určitě daleko více. Souček. Holeš. Ale špatně rozehrál a tak je tu De Jong. Depay a Depayová střela! Na tu Vaclík neměl nárok, ale naštěstí se otřela o tyč. Tady to bylo vidět, ta chyba ještě jednou. Příšerná rozehrávka, Depay se nerozpakoval, rovnou vysal střelu na Vaclíkovu bránu a měli jsme velké štěstí, že ta nazi mířila právě přímo do ní. Rozehrávka na Aleše Matějů, Tomáš Kalas. Vladimír Coufal. Masopust. Holeš, tady se rozbíhá Patrik Šik a přihrávku dostává, ale je u něj Matias Delikt a tak žádný nebezpečný útok na naší straně nepřichází ani teď. De Jong výborně ho zastavila obrana, ale opět se míč vrací na kopačky Oranjes. Dumfries, ten velmi překvapil svými výkony v základní skupině. Deron. Souček to zvládl čistě a tak může Šik rozehrát na Holeše. Výborná přihrávka, tady Patrik Šik by měl být první, ale nemá nikoho ve vápně. Našel Hloška, Hlošku v centr. Škoda, škoda, Tomáš Holeš se tam chtěl procpat v hlavičce, ale bohužel se nepodařilo teď, ale výborně bojuje o míč Šik, ale ke gólu to nevedlo. Výborně si to tam vyměnili hráči na kraji hřiště. Vložek. Darida, to už je na střelu, ale ta byla zblokována. Ještě Darida přestřelil. Škoda. Vladimír Darida tady dostal trošičku volného prostoru a hned se ho pokusil využít. Ale ani jednou ta střela neohrozila Stekelenburga. Víme, že i držení míče je momentálně vyrovnané, ale rozhodně už jenom když vzpomeneme na tu Depayovu střelu, tak musíme říct, že náš soupeř rozhodně byl nebezpečnější. Masopust teď zabojoval a trošku tvrdě dojel. Nevím, jestli to byl Fannenhold nebo koho to tam vlastně takhle potrápil. Teď ale Adam Hložek a velmi rychle přišel o míč. Adam se ale poměrně do šancí tento zápas dostává spíše k míči, tak jsem to měl říct, ne do šancí. Do reálné šance se zatím dostal pouze Darida z našeho týmu. Wijnaldum. Dumfries. Obtočil se, Dumfriesu v centr. No tady už to také zavánělo, ale nakonec míč ještě pořád drží na kopačkách soupeřovi hráči, teď navíc faul a bude tady přímý volný kop, který rozehraje asi ne Fannenhold, ten asi se od míče vzdálí a připraví si ho Memphis Depay. Je to úctyhodná vzdálenost, ale proměnit se to dá. Nakonec se rozhodl centrovat, ale to se mu vůbec nepodařilo.
Souček. Tady trochu více prostoru pro Holeše. Tady dá. Zkouší protlačit na Šíka a Šík je ve velké šanci. Šík pálí z úhlu, ale... Jednak už doběhla obrana a jednak skutečně neměl moc možností kam vystřelit. Tam to chtělo spíše sílu. A ta nebyla dostatečná, a tak Steklenburg má první zákrok. Šík. Masopust. Na Daridu. Jeho střela a... Steklenburg se jenom protáhl k pravé tyči, pardon. Ale na konci poločasu se nám podařilo na chvíli soupeře zatlačit. Především protože tam byla špatná rozehrávka přímého kopu, kterou jsme my mohli v zápěti využít Patrikem Šikem. Stále největší šanci zápasu, ale zůstává ta střela Memphis Depaye. No a teď špatná rozehrávka, Tomáš Souček. Podle rozhodčího čistě, teď už ne. Teď už ne. Dvou opravdu ostrých skluzů se pustil náš kapitán a dostane za to řádně vyčiněno. Žlutá karta ale nepřišla, což je pro nás samozřejmě velké plus. Nakopávat bude De Jong. Depay. Na hranici vápna mu míč vypíchl Coufal. Souček. Minutka do konce, ještě jedna šance. Zkusí dohrozit bránu, výborně Hložek. Hložek si to míří do vápna, ale přecenil svoje sprinterské schopnosti. Škoda, že Šikovi se ten míč neodrazil trošku lépe. Máme tady poločas. 0-0. Rozhodně musím říct, že zápas to je vyrovnaný. Myslím si, že tak 30 minut měli více ze hry hráči Nizozemska. Všem ten závěr poločasu se nám poměrně podařil. Vidíte, že jsme nakonec Nizozemce přestříleli, ale rozhodně ta žrťka, co se třepe ještě teď, mě vystrašila, tak pojďme do druhého poločasu. Na jeho začátek já sám jsem žádnou změnu nenaplánoval a vypadá to, že ani druhý trenér na lavičce se k tomu neuchýlil. A tak nastupují stejné jedenáctky. Dumfries ale přišel velmi rychle o míč. Šik. Nebyl faulován a tak se míč vrátil právě k Dumfriesovi. Deron. Jeho dobrý center a naštěstí ta hlavička nebyla silná, takže Vaclík si s ní poradil. Mířila navíc přesně do místa, kde stál. Jinak by ale, věřím, mohla našeho brankaře potrápit. Holeš. Dobrá patička od Patrika Šika. A ten to zkusil rovnou, ale to nebylo dobré řešení. Myslím, že asi viděl dobře, nebo to rozhodnutí vyplývalo z toho, že obránci by pravděpodobně ho nenechali jít samotného. Toho místa tam zase tolik nebylo, ale možná aspoň jeden, dva kroky bylo lepší řešení. Teď pozor, teď Jorginho Wijnaldum nebyl faulován Holešem a tak jsme se mohli pokusit o rozehrávku, ale ta ale nevychází a tak se nám tady začíná stupňovat tlak Oranjes. Výborně, Čelůstka odehraje. Darida. Rozbíhá se Šik a dostává dobrou přihrávku Patrik Šik. Ale už ho dostihla obrana, ještě Šik. Levačka a výborný Steklenburg. Tohle byl podobný případ, jako jsem mluvil před chvílí. Obrana Nizozemců je velmi rychlá a už to tady vypadalo, že se Šikovi nic nepodaří. Nakonec ještě stačil vystřelit a divy, že nepřekonal zkušeného golmana v bráně Oranjes. Teď je tu rohový kop, který zahraje Darida. V hlavičce se dostal Masopust, ale bylo to z velké dálky a stejně jako na druhé straně, tak mířila jen na brankaře, takže ani Steklenburg nemusel teď nějak výrazně zasahovat. Jako Vaclík výborně Coufal. Jeho centr, ale Šik očekával tu přihrávku trochu jinam. Druhý poločas zatím rozhodně působí hodně zajímavě. Šancí není málo. Depay. Šik se rozběhl. Míč se ale vykutálel zase zpět na kopačky hráčů v černých dresech. Zase Masopust. Ale nemůže moc
rozehrá, tak radši vrátí na Holeše. Myslím, že nějaké to střídání už bychom připravit ovšem mohli. Ale tohle se Šikovi vůbec nepodařilo. Trenér Šilhavý už chystá změnu. Ta proběhne. A tohle byl asi faul, ale míč se vrátil na kopačky Nizozemců, takže hra pokračovala. Deron. Wijnaldum. Míč naštěstí jen pro Čelůstku a Masopust může rozehrát. Dlouho nebyla přerušená hra, takže ke střídání jsme se zatím nedostali. Souček. Tohle byla ale příliš velká sebedůvěra v tomhletom sprintu. Naštěstí Kalas vypomohl. Souček dostává míč. Hložek. Souček. Šik, tady je Souček. Já trefil jenom Steklenburga uprostřed brány. Tak tohle byla velká škoda. Ta kombinace byla pěkná od našich hráčů, ale zakončení bylo tristní. Co teď Patrik Šik, nedostane se k míči, Steklenburg odkopává. Teď ale dobrá pasáž zase z naší strany, tak jako to měli před chvílí Nizozemci. Teď ale... Pořád jsme se nedočkali toho vytouženého přerušení hry, abychom mohli střídat. Souček výborným skluzem, ale měl by si na to přeci jenom dávat pozor, Šik. Škoda, že ta přihrávka na Masopusta nebyla přesnější. Masopust. Soufal rovnou centruje, škoda, Šik se k hlavě nedostal. Opravdu, já jsem chtěl v 70. minutě střídat, ale čas nám ubíhá tak rychle bez přerušení, že nebyla příležitost. Matějů, ten neměl naštěstí na tom levém beku moc práce, Holeš. Tady se rozbíhá Masopust, ale na to už nemá energii, právě na tento post jsem chtěl zaměřit změnu, ale možná dobře, že ji budeme moci uskutečnit na začátku prodloužení, teď ale ještě šance, Šik. Výborně. Ale druhého hráče už neobešel, Souček ale zabojoval. Hložek. Poslední minuta hry, Daridův centr. Málem přeletěl Steklenburga, ale nestalo se. A je tu konec, zápas končí 0-0. Řekl bych, že to bylo vyrovnané. Největší šanci druhého poločasu se přichystali asi naši po střele Tomáše Součka. Uvidíme, co přinese prodloužení. Dámy a pánové, musím se vám k něčemu přiznat, jak vidím tady tyto statistiky, protože já jsem zapomněl nastavit, aby tady v tom kickoffu bylo prodloužení, tak jsem musel ten zápas zapnout znova, ale zase jsem si říkal, že by bylo nespravedlivé ho celý přetáčet, takže jsem ho udržel na 0-0. Nechal sestavy stejné a až teď pokračujeme tam, kde jsem já říkal, že chci střídat na úvod prodloužení a budeme střídat podle toho, jak to v tom zápase bylo. Chtěl jsem rozhodně vyměnit Masopusta a já vidím, že jsem zapomněl vyměnit Hložka a to mě mrzí, ale právě Jakuba Jankta jsem chtěl dát do hry, naopak Masopusta chci stáhnout a chci na jeho postu zkusit Jakuba Peška. Chtěl bych dát místo Holeše příležitost i Sadílkovi. A zkusíme Antonína Baráka. Jedno střídání by nám možná mělo ještě zůstat do prodloužení. A pojďme na něj. Pokud v něm nevstřelí ani jeden tým rozhodující gol, tak nás čekají pokutové kopy, dámy a pánové. Prodloužení nám samozřejmě uteče velmi rychle. Prodloužení samozřejmě letí velmi rychle. Toho času v něm není mnoho a proto hnedka na začátek by bylo dobré se do něčeho pustit. Pešek. Barák. Šik. Zkusil na Peška, ten si ale míč nestačil stáhnout ze vzduchu, zatím ale držíme míč, teď už ne. Teď chyba a tady právě dostává spoustu prostoru Memphis Depay a teď Weghorst. Weghorst. A netrefil bránu, výborně Vaclík. Tak teď jsme měli obrovské štěstí, protože Weghorst už to vypadalo, že svoji šanci promění, já jsem ani nedutal. Podívejte se na to ještě jednou, navedl si míč. Připravoval si, kam ho pošle, Vaclík vyběhl, zmenšil úhel a Weghorst ho poslal mimo pravé tyče, tak teď jsme měli obrovské štěstí, ale celé to vyplynulo z naší špatné rozehrávky a naštěstí i z neumění Weghorsta vyřešit tu situaci správně. Měli jsme velké štěstí, že to neskončilo dalším gólem naší síti, respektive prvním v tomto zápase. Žádný gól jsme ještě neviděli, pozor, teď ještě závěr první části prodloužení může být nebezpečný. Wijnaldum,
Výborně, výborně. První pasáž prodloužení jsme zvládli. Uvidíme, jestli v tomhletom krátkém čase ještě zvládne někdo z nás soupeře přetlačit. Deron. Weghorst. Faulovan. Depay rozehrál rychle, Dumfries. Dumfries, naštěstí to není pokutový kop. Ale míč se pořád motá ve našem vápně, výborně, výborně. Měl jsem obrovské obavy, když jsem to viděl, aby z toho nebyl pokutový kop. A není tomu tak naštěstí. Tohle nebyl faul podle rozhodčího a tak se může rozběhnout Sadílek. Ale Peškovi míč nepředal dobře, ten sice zabojuje, ale ten byl až u brankaře Stecklenburga, ještě to Coufal stihl ve hře, ale zápas už bude končit, čekají nás pokutové kopy, to největší drama přichází na závěr tohoto zápasu. Česko-Nizozemsko po 120 minutách 0-0 a rozhodnout bude muset penaltový rozstřel. Do něj jsem připravil toto pořadí, Šik, Souček, Jank, Topešek, Sadílek, a případně pak Barák, Coufal, Matěj, Ukala, Čelůstka a Vaclík, kdybychom prošli všechny střelce. První si staví míč na značku pokutového kopu Patrik Šik. Patrik Šik. První penaltu poslal do tyče. Tak to je obrovská smůla. Hned první penaltu náš kanonýr neproměnil. Vaclík ale chytá velmi špatnou penaltu Memphise Depaye. Souček. Ale také nedává. Tři penalty v řadě neproměněny. Co teď? Weghorst. Vaclík také chytá. Tak to je neuvěřitelný začátek penaltového rozstřelu. Co Jakub Jankto? Neproměnil. Tak tohle jsem v penaltovém rozstřelu, přiznám se, ještě asi neviděl. Dumfries. A tentokrát už je to gol. Tentokrát už Dumfries proměňuje. Jakub Pešek. Dává gol. Prostřelil Stecklenburga. Výborný Vaclík. Frankie de Jong nedává gol. Teď tíha situace stojí na Sadílkovi. Sadílek. Oh. A je to. A je to velmi špatné. Poslední penaltu bude zahrávat. Hráč Nizozemska. Vaclík, je to tam! Vaclík drží naděje. Vaclík chytá. Antonín Barák. Dává gol! A dává ho i Fahrenholt. Je to drama. Míč si teď staví Vladimír Coufal. Výborně. Coufal dává gól. Sedmá série. Tu bude zakončovat. Jestli dobře vidím, je to Dumfries. Vaclík proti Dumfriesovi. Vaclík chytá! Česko postupuje do čtvrtfinále. Tak tohle byl neuvěřitelný rozstřel, ve kterém každý z brankařů, jak Vaclík, tak Stecklenburg, si připsali několik skvělých zákroků. Už to vypadalo, že v páté sérii skončíme, ale není tomu tak. Česko po penaltovém rozstřelu postupuje dál.
postupujeme do čtvrtfinále, ve kterém ještě uvidíme, kdo nás bude čekat. Dámy a pánové, tak tohleto drama na závěr bylo na jednu stranu skvělé, i když já jsem tady u toho tekl s těmi svýma nervama, ale dopadlo to dobře, postupujeme dál, Česko se dostane do čtvrtfinále, alespoň v mé podobě, a asi to budeme držet podle toho, koho by nám přisoudil další los. Já doufám, že jste si zápas užili, pokud ano, budu velmi rád, když dáte videu like a odběr. Samozřejmě ten odběr potřebujete, abyste viděli další zápas Eura a samozřejmě další videa. Pokud mě chcete přímo podpořit, můžete to udělat skrze merch nebo přes tlačítko připojit se. Já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.